Simča Vrzelová skončila druhá v rozběhu, ale v podstatě v pohodě postoupila. Tak Simčo, bylo to tak v pohodě, jak to vypadalo? Tak to nebylo v pohodě. Upřímně, stalo mi to hodně sil a budu mít co dělat, abych do neděle zregenerovala. Co vás stálo konkrétně hodně sil? Vy jste hodně času strávila na čele toho závodu. Chvilku jsem byla těch prvních 400 metrů, tam druhá, třetí, ale to mě nebavilo. Jsem tam furt dostávala nějaký hokýtek a to se mi nelíbí. Tak jsem si říkala, tak co, když jsem tady přiletěla, tak půjdu do čela. A naštěstí to teda vyšlo, no. Jak náročné bylo v tom posledním kole odrážet ten nápor těch soupeřek? No bylo to hodně náročné, protože už sama jsem nemohla a jakože musela jsem jít na krev, no. Ani trošku jsem si neodpočinula. Prozradíte už svoje ambice ohledně umístění, co se týká finále? Určitě, tak chtěla bych se umístit na nějakém hezkém místě. A to je? Nějakém do osmičky nebo do devítky, kde nás tam bude asi devět, no, takže když budou osmá, tak to bude super. Co vás ještě čeká do toho finále, kromě regenerace? Ježíš, tak to nevím. Asi hodně jídla a odpočinku, to všechno. Simčo, děkuju a gratulace. Já děkuju, díky.